Pěkná 9:16 televize a teďko co s tím dělá, protože na to sahá. Bižum! 16:09 brácho. Je perně, jak se líbí mene, cancel jde vás u další videa, jelikož dneska už je u mě pozdě a jsem takový už chci se vyčilovat, OK? Sice mám hodně energie a teďko bych se rád podíval na nějaký uspokojující videa. Chtěl bych z tohohle videa udělat nejuspokojivější video ever. Takže si tady prostě pokusím se najít každý žánr uspokojivých videí, abych uspokojil každýho a každou z vás. Chápeme se, doufám, že se chápeme v tom správném slova smyslu. Takže nevím, jak vás, ale mě třeba uspokojuje to, když vidím někoho, kdo fakt umí s Photoshopem a tohle to je prostě nějaká stará fotka zmuchlaná, nic moc prostě, jo, je už fakt nepoznáte to pořádně toho týpečka, chudák je prostě celý roztrhaný. Tady ten frajer, co dělá ve Photoshopu, tak během 10 minut prostě opravil celou tu jeho fotku, takhle vypadala předtím, sleduje to, takhle předtím, takhle potom a tohle je ten proces. Tohle mě seriózně uspokojuje. Tebe ne, sakra, každopádně nezoufej, mám tady mnohem víc věcí, které tebe můžou uspokojit, jo? Sleduj. Tohle, OK, viděl jsem prostě nejvíc basic věc domino. Viděl jsem domino, ale spoustu věcí, ale z karet udělat domino z nějakých ohlých karet a udělat to takovýhle. Já nevím, jestli to je satisfying nebo ne, protože na jednu stranu je to fakt super na to koukat, ale týpeček to udělal prostě pro jedno takovýhle video. Prostě na telefonem tak natočený, je tam prostě několik dní práce, než tuhle to postavil a sledujete to. To ještě není u konce. Co je tuhle to za super vír nějaký WTF? No tak ukáž, co z toho vznikne. Tohle je neskutečný. Wow, nemám ani slov, co na to pořádně říct. Ten zvuk, co to dělá, to je jak normálně, jak oceán. Uspokojení nebo ne? Co říkáte na tohle toho robota? Když prostě nechcete, aby vám zmoklo vaše lízátko, tak si pořídíte toho robota. A navíc ještě budete fakt cool, že prostě tam mrsknete lízátko do robota, on si ho schovává, on si ho dá do pusy, aby ho schoval, a když tak vám ho potom dá do pusy olíznout. Jo, lízat normálně lízátko už je moc mainstream, si myslím. Pokud jste někdy přemýšleli nad tím, jak se asi tak sléká ovce nebo tak, jak to vypadá, je to docela easy, ale je to dost satisfying. A zajímalo by mě, jestli jako třeba jí se uleví, nebo tak asi hodně se jí uleví. Snad jí nebude potom zima, ale koukejte na to. To je prostě to samé, jak kdybyste by jako holka si vzala vaše dlouhé vlasy a šla na mašinkou prostě na ježka, jakože na milimetr vlasů. Wow, sledujete to. A jakože jo, vidíte to, pořád to ty ovci sluší, je fakt. Doufám, že si jí ostatní ovce nebudou smát teďko. Tuhle ta podle mě půjde hned po ní, tuhle ta prostě bude volená hned po ní. Koukejte na to, ale to je třeba, to může být kolik vlny z toho, co všechno se z té vlny udělá. Joj. Ale vypadá to, že s ní zachází hezky aspoň. Doufám, že s ní zachází hezky. No jo. Tak třeba tohle, co to je naopak, nebo takhle to fakt funguje? Tohle to je opačně jako v čase, jakože takhle jde proud a s tím proudem takhle chodí led, halo? Tak to je insane, to jsem v životě neviděl tohleto. To takhle vcucává ten led, který už to vtf, tak tohle to je divné, ale uspokojící. Až jak to křoupe, slyšíte to? Tady tomu je nadpis prostě, že zednická vysoká škola, sledujete to, on prostě vezme a přesně to narýsuje. To je jak vtf. To je, kdybyste měli nějakou hru, kdybyste měli hru na počítači normálně a jenom se takhle tahali myší v nějakém tutoriálu. Tohle je tutoriál. Pro něj je ta věc teď tutoriál. Já bych to nezvládl ani za péro, ale on prostě vezme tuhle tu fošnu. Jak se tomu říká, nevím. Mrskne na to prostě beton a jede si svý. Jede si svý prostě. Jeden, dva, tři, postavená zeď, hotovo. Na skle. Tohle mě uspokojilo. A co myslíte? Tuhle ta kočka vypadá taky uspokojeně, ne? To vypadá, nevím, to nevím, k čemu by to mohlo být. Možná na nějakou techniku, třeba na foťák, tam místo foťáku prostě si zbalíte tu kočku a takhle cestujete. Ona tam pasuje líp jak ten foťák nebo to, co tam originálně mělo být a je nejvíc spokojená. Jo, jo, jo. Pravděpodobně to ale brzo rozkrábe a rozcupuje na hovna celou tu krabici, protože je to prostě kočka, ale jinak je to cool. Tak třeba tohle je asi jedna z nejvíc satisfying věcí, uspokojujících věcí, kterou jsem kdy takhle viděl. Sledujte to. Vymačkávání plast ve medu. Halo. To vypadá tak zatraceně dobře. To je. Nevím teda, jak moc dobře to dělá ty plastvy, ale o můj bože, jak dlouho na tohle to museli třeba ty včelky pracovat. Chudáci, ty takhle ničíš, ale na druhou stranu z toho vznikne takhle epický, úžasný video. Ježiši, dal bych si med teď hned. Med je super. Okénko pro chytrého Vaška. Med je jediná potravina, která se nikdy neskazí. Neptej se mě proč, ale je to tak. Jsem to párkrát slyšel. Můžeš teďko flexit ty ve škole. A už jenom kvůli tuhle tomu vtipnému a zajímavému faktu můžeš tady mrsknout na to video like. Pokud tady bude 17 lajků, budu moc šťastný. Díky moc. Další tuhle to se přiznám, že možná ani netuším, jak moc to přesně funguje, ale prej si jenom týpeček hraje s objektivama, že stojí na jednom a tom samém místě a prostě to jenom přibližuje a oddaluje objektivama, ale wow, tohle je fakt krásný, jak ta obloha, tak i to, jak to funguje. Nevypadá to prostě reálně, jako prostě vypadá to jako počítačově upravený, ale není. Ještě chvilku se na to můžeme dívat, koukejte se na to, užívejte to, nasávajte to. Děláme z tohohle videa nejuspokojivější video na internetu, OK, tady, jo? Sledujte to. Pokud vás stále nic neuspokojilo, můžete se zkusit nechat
uspokojit tímto. Co to je, Vašku? Já nevím. Vyřezává něco. Nějak. Vypadá to zatraceně dobře. Vyřezává. Fakt nevím, co to je, ale budu se na to dívat dál. Uvidíme, co z toho vznikne. Třeba nám prozradí, co to vlastně je. Ale vypadá to trochu jako křídlo, nebo co by to mohlo být. A hlavně, co to je za práci, nebo za koníček, nebo co to je vůbec za hmotu. O můj bože, to je keramika. On jí to potom vypálí. Tohle je té váza, jakoby. A on jí jako halo. On to potom teda ještě vypálí. To je, napište mi do komentářů, co je sakra tohle zač. Tohle. Vypadá to prostě jako keramika. No a on do toho dělá něco a pak to strčí do pece a vypálí to, ale možná se pletu. Jako docela často se pletu při těch věcech, takže mi můžete opravit, když tak v komentářích. Nebo napsat, že mám pravdu. Děkuju. Wow, tohle by se ti s BMWčkem nestalo. Tohle je cool. Nevím, jak se to stane, ale pravděpodobně musí být vlhko jak svině, foukat vítr a ještě zima. To je ultimátní kombo pro to, aby ti takhle zamrzla SPZka, značka prostě i Mercedesu na kapotě. A vzniklo něco takového magického. Wow. Další rychlý video. Ukaž, co umí tuhle ta věc tentokrát. OK, tam si dáváš, co to je. To jsou nějaký nářadí. Netroufnu si říct, co to je. Nějaký hever možná. Řekněme, že to je něco takového. Vypadá to docela prakticky, ale co to je, sakra? Ale jo, cením, týpeček je jako kreativní. OK, projíždíme všechno možné, aby vy, každý z vás, byl něčím uspokojen. Třeba jako tuhletou perfektní mušlí. Kdo jste někdy byli u moře nebo takhle, tak víte, že mušle většinou nebývají takhle perfektně rovný, ani takhle vráskovaný, nic. Tohleto je fakt prostě úplně, to je, existují normální mušle a pak tuhleta mušla. Ty normální mušle mají tuhletu mušli jako idol. Chápeme se? Jo, já nejsem mušle, ale i tuhleta mušle je pro mě idol docela. Je fakt pěkná, cením to. Wow, tak tohleto je nějaká zakroucená zeď někde v parku. Zajímalo by mě, jestli to už plánovali, že to prostě bude vypadat takhle dobře, nebo prostě jenom shodou okolností. Tuhleta zeď vypadá zatraceně dobře. Je to fakt potěšení. Do takového parku bych zašel prostě a sedl bych si tam a tady bys prostě zbalil tu holku. Tohle to je místo, kam chceš jít. Nevím, kde to je nebo tak, jestli to je vůbec nějaký park, ale tuhle to místo, tuhle tu zeď chceš mít na svém prvním rande s holkou, protože to zvýší tvoji šanci mít holku o 100%. Nekecám. Profesionál Vašek, ano. Single Vašek, ten ví jak na to. Tady týpek na Redditu flexuje s tím, že mu se dává prostě čas, se mu mění jako Tetris. To mi připomíná, že bych si mohl zahrát Tetris. Jestli chcete let's play z Tetrisu, což je fakt od vás hra, fakt akční hra, tak můžete napsat jo kámo Tetris do komentářů. A sledujte to, jako nebudu kecat, je to docela fajn. Je to fajn, ale vidět každý číslo, každou minutu se takhle měnit by mě z toho asi přeskočilo. Kámo, cože? Tohle to není nějak speciální art ani nic, to je prostě jenom střecha, kde jsou prkna a jenom z nějakého úhlu si vidí sluníčko a dělá to tuhle ten krásný art, prostě pruhy, zebry, zebrovaný molo, prostě něco, co si prostě vyfotíš na Instagram a přitom wow, neskutečně to s náma dělá ta příroda, ha? Že? Sluníčko, po pojdi maličko, velice nice. Tady nechci kecat, ale prý je to nějaký prostě mrskání silikonu, že ze silikon dělají prostě, že ho mísí, že jo, silikon prostě promíchávají pravděpodobně a dělají to takhle, že to vcucávají. To je něco, kam nechceš dát prst, podle mě. Jo. Oni promíchávají barvy toho silikonu a musí to dělat takhle tuhletou metodou, ale je to zatraceně uspokojující, sledujte to. Už je to celý červený. Halo? Na konci už to je celý červený, fakt, že jo? A na začátku to je prostě bílý. Wow. Já jsem nevěděl, že takhle funguje. Opět jsme se něco přiučili. Neskutečný, Vašku. Naopak tohle video jde zjistit, co se skrývá uvnitř zámku a prostě vrstvu po vrstvě takhle sundává ten zámek. Vy sledujte to. Nechtěl bych stát teda u toho, protože pravděpodobně by mě poprskalo všechno, co z toho lítá, ale vrstvu po vrstvě tady z toho sundává týpeček nějakou technikou ten kov. A už vidíme, co je uvnitř. Oh shit, tak to je velice cool. Tuhle to je uvnitř zámku a teďko ho to složí zpátky. OK, to jsem nevěděl ani, že takhle existuje, takhle funguje zámek. Jste uspokojeni? Doufám, že ano. Dokonce jsme se zase něco naučili. Ale teď změna a velice krátký video. Tuhle ta typka prostě ve zprávách otočila televizi a ona už sama, ta technologie už na takový úrovni, že prostě vyrovná tu televizi z 16:9 na, teda z 9:16 na 16:9, aniž by mrkla prostě. Halo? Halo? Tady ta typka blondětá prostě, že dobře, nejspíš tuhle ta tady pracuje. Tuhle ta prostě si přišla podívat na káves. Takže pěkná 9:16 televize. A teďko, co s tím dělá, protože na to sahá. Bižum. 16:9, brácho. To je flex. Živě v televizi. To chceš. O, tady máme přírodní fotku. Teda fotku z přírody, kde prostě je zachycený orlos. Nebo co to je, jestli je to orlos. Nad vodou přímo, úplně těsně. Jo. A dívá se nám přímo do očí. Nazdar bazar, kámo. To, že umíš lítat, neznamená, že jsi něco víc. Možná trochu, ale umíš mluvit? A kde máš ruce?
nemáš, co? Ale ne, kecám, vypadáš fajn. Budem kámoši, OK. Tak tohoto sloupávání, celkově sloupání věcí mě hrozně uspokojuje, protože jako malí jsme měli v družině Herkules lepidlo, který prostě, jestli víte, takový to tekutý prostě v té tubičce, ne v tubičce, v takhle prostě normálně tekutý lepidlo bílý, který prostě ti nechalo i na ruce takhle nějakou vrstvu a ty si potom vzal, takhle si sundal jak rukavici, ale to takový hrozně zvláštní dobrý pocit a měl si úplně čistou tu ruku. No přesně jako tuhle ta barva nebo co to je v tom kýbli, že on jí prostě vyndá. Takhle vezme, sroluje a vyndá a kýbl skoro úplně čistý. Tady to molo prej dělá úplně zvláštní cákanec, když dělá vlna a musím uznat, že má pravdu. Nevím, jak je to možný, ale spíš to vypadá, kdyby tam prostřelila ta voda, než by jenom byly vlny. Wow, tam bych prostě šel tady a tady bych si lehnul, ne lehnul, stoupnul a prostě nechal bych se jen vždycky ocáknout od těch vln. To bylo hrozně fajn, si myslím. Jo, ještě chvilku se na to musím dívat. Potichu se na to budu dívat takhle. Ještě jednou, pojď. Jo, sakra, jsem někoho chtěl ukončit to video a zrovna na takovýmhle uspokojujícím obrázku to nechci, jo. Tady prostě celý ten strom vyvrátil celý jejich trávník, to je šílený, ale náhodou. Tak tohle bych byl fakt nadšený, kdybych přišel a zjistil bych, že mi spadl strom na dům a ještě mi vytrhl celý záhonek prostě. Takže nemáš pomalu ani kde postavit stan, abys přestanoval, když tak někde. Wow, tak tohle to bych ani nevěděl, jak bych řešil. Tohle je fakt na prd. Na jednu stranu je to takový uspokojující, když to je takový škodolibý a dělá se vám dobře, když vidíte někoho trávník celý vytržený, ale jo, zakončíme to spíš na obrázku. Je to prostě citron, do kterého injekcí napumpovaný jsou barvy a je to barevný citron, který je jako duha. Tohle to uspokojuje mě na 100%. Napište mi, jestli vás taky tohle to video uspokojilo. A zajímalo by mě, jestli tohle je Photoshop nebo to fakt funguje takhle napustit citron. Každopádně, právě jsme se dostali na konec toho videa, který jsem se snažil být, aby bylo co nejuspokojivější pro každýho apetit. Takže pokud se vám můj pokus líbil, můžete nechat like, taktéž odběr na kanál, pokud to ještě nemáte nebo jste nový. A taktéž tohle video můžete sdílet vašim kamarádům, abyste se mohli uspokojit společně. Jo, nemyslete na dvojsmysly, vy prasáci. Děkuji. Každopádně vám ještě jenom moc krát děkuji, že jste se dívali. No a brzy u dalšího videa, za pár hodin se na vás budu potěšit. Mějte se krásně a na sklep!